jak dál postupovat. A chtěl bych přivítat i naše řečnici a řečníka Apolenu Rychlíkovou, dokumentaristku, a Jana Májička, aktivistu. Dobrý večer, já jsem rád, že jste přišli i přes ošklivé zítravé počasí a i přes to, že výsledek těch voleb není úplně povzbuzující. Co dneska víme, no, běží různá jednání, ale co dneska víme, je jeden základní fakt. A to, že budeme mít tu nejpravicovější poslaneckou sněmovnu od roku 89. Základní. A ta druhá věc, a my jsme se teda nějak odpíchli a podívali se, jaké jsou možnosti, co se může dát po volbách dít. Já si myslím, že je důležitý si aspoň ale chce říct, jaké jsou důvody toho, proč jsme se dostali až sem. Ten první musíme hledat v nějaké analýze nebo pokusu o analýzu toho, co ta oficiální parlamentní pravice, proč takhle pohodlo. Když se podíváme na sociální demokracii, tak na jedné straně sociální demokraté tvrdí, že měli nejúspěšnější vlád, že vlastně prosadili způsob svého programu, přesto dopadly takové špatně. Myslím si, že pro to pochopení musíme číst ten výsledek české sociální demokracie v kontextu toho evropského sociální demokracického hnutí a toho vlastně, co dneska sociální demokracie představuje. A sociální demokracie v Evropě dneska představuje v zásadě, až na jednu výjimku, které se tě zmíním, vlastně strany středu, levého středu. To znamená strany, které se vlastně podílejí desítky let na etablování a prohlubování systému, na jeho fungování, jak politickém, tak ekonomickém. Konkrétně je to prohlubování neoliberální demokracie a institucí, které ji pohánějí, podporují. Jo? Zejména v našem případě je velmi důležité otázka Evropské unie a evropských institucí. V tomto trendu, v tomhle úhlu pohledu, je vlastně sociální demokracie představuje proud, který nenabízí žádné alternativy, přitom lepším nabízí nějaké drobné ústupky, nějaká drobná vylepšení, aby ty škrty třeba nebyly tak hrozné, nebo aby se platilo školné, ale aby byly půjčky a tak dále a tak dále. To znamená, že vlastně ten její program, který po druhé světové válce byl program velkého znárodňování a budování sociálního státu, se vlastně proměnil pod tím neoliberálním tlakem v program a oslabování státu, oslabování sociálních systémů, privatizace a deregulace s určitými výjimkami sociálním polštářem, sociálním dovětkem. To není výjimka ani pro českou sociální demokracii. Pokud si pamatujete, tak když Jiří Paroubek byl předsedou české sociální demokracie, tak také zahájil modernizaci strany a tu modernizaci strany inspirace hledal v předsedovi SPD Schröderovi a tehdejším předsedovi Labour Party Blairovi. To znamená, byla to cesta New Labour, sociální liberalismu, na prohloubení vlastně, alespoň opuštění těch levicových zásad a prohloubení toho důrazu na neoliberalismus. Česká sociální demokracie se z tohohle trendu nikdy nevymanila a zdá se, že nevypadá, že by byla síla a vůle, aby se z něho vymanila. A vzdor tomu, že v řadách české sociální demokracie jsou schopní lidé a aktivní, a mnozí nich jako demonstrovali a byli důležitou součástí hnutí proti Nečasově vládě a proti její politice škrtů, tak to zatím nevypadá, že by dokázali sformovat nějaké křídlo nebo nějakou sílu, která by tu stranu proměnila. Ta otázka je samozřejmě otevřená a sjezd, který bude na začátku příštího roku, ukáže definitivně tedy, kam se ta strana posune nebo neposune. Problém je, že slýcháme roky už od tzv. Progresivního křídla ČSSD, pojďte k nám do strany a tu stranu změnit. A když se tedy
dostal sluchu těmhle takzvanému progresivnímu křídlu v ČSSD, které můžeme identifikovat jako okruh lidí, třeba pro spolku idealisté a další. A měli premiéra, kterého považuje za svého, tak sociální demokracie se hlala v klíčové otázce, nebo v několika klíčových otázkách posledních let, a to byla otázka migrační krize, a to byla zahraničně politická otázka Ukrajiny a mezinárodní smlouv TTIP a CETA. A se lahla v důležitých jako hospodářských otázkách, jako je boj s daňovými úniky a boj s daňovými ráji. A samozřejmě otázka sociálního bydlení. Proto si myslím, že ta naděje v sociální demokracii je velmi malá. To neznamená, že by se ten dialog neměl vést. Já jsem velice pro to, aby všichni lidé, kteří jsou aktivní v sociální demokracii, se zapojovali. A v tom, co nás podle mého soudu čeká, to znamená podle mě důležitá velká ofenziva proti zbytku sociálního státu, tak je důležité je vtáhnout, aby byli součástí protestního hnutí. Druhá oficiální levicová strana KSČM a dlouho byla považována za takový zázrak v západní Evropě. Jo, vemte si, že z pohledu těch západních stran, které jsou nalevo od sociální demokracie, tak to byla neuvěřitelně úspěšná strana. Jsme měli ten dvouciferní výsledek 12, 11, 13, i víc procent v volbách, byla pravidelně v poslanecké sněmovně, což se málo které takovéhle straně v západní Evropě dařilo. A i vlastně nejvýslednější, nejvýslednější západoevropská levicová strana Die Linke, tak vlastně teď ve volbách měla 9%. Podle čísel zaostávala za KSČM. Velmi těžké bylo vysvětlit vždycky, že politika KSČM je založena na jednom základním fundamentálním předpokladu. A tím předpokladem je, že kdo nic nedělá, nic neskazí. KSČM velmi dlouho těžila z pozice oficiální opozice, která sedí v parlamentu, oficiálně si nikdo nechce nic mít a ona kritizuje. Kritizuje kteroukoliv vládu, která přijde, protože se na ní nepodílí, protože každá nějak prohlubuje systém, který vznikl před 28 lety a nemusí nést tady žádnou odpověď. A byly dva volební cykly, ve kterých KSČM se mohla vést na plně protestu, a to byly protesty proti snaze vybudovat americkou základnu tady v Čechách, a Nečasová Kalousková vláda, která dělala škrty. To byly období, ve kterém bylo obrovské sociální hnutí, velmi silné, viditelné, na které mohla KSČM přilepit svoje logo a říkat, my jsme taky proti základní, jsme taky proti asociální štotu. Nemusela vlastně vytvářet nic jiného, nemusela žádnou politiku další tvořit a mohla těžit tady z tohohle společenského klasu a pohybu jako strana, která se k němu hlásí a která souhlasí s tím, že to a to je nespravedlivé a to se to dělat jinak. Ty poslední 4 roky ale byly vlastně obdobím relativního sociálního klidu. No, tu a tam se objevila nějaká stávka nebo hrozba stávkou, ale v zásadě nedocházelo k žádným velkým protestům, vyjma specifického příkladu hnutí proti rasismu a xenofobii ve společnosti s tou uprchlickou vlnou. A na tom stejně jako ČSSD vlastně KSČM vyhořela, protože ten rozpor uvnitř, ten vyjasněný politický rozpor, uvnitř těch stran, ať už ČSSD nebo KSČM, lidi vlastně nedovolil zaujmout nějaké stabilní stanovisko, protože KSČM vydala jedno oficiální stanovisko, které skoro vypadalo sympaticky, na druhou stranu pak její představitelé, že začnou mluvit o těch vlastních armádách a o podobných nesmyslech. Třetím subjektem v těch volbách, který objektivně měl nejlevicovější program, měl taky velmi dobře připravené kandidáty, přesto pohořel naprosto tragicky, byla strana Zelených.
Strana zelených podle mě dlouhodobě trpí tím, že si nedokázala vyjasnit, kde stojí, že stále se snaží profilovat jako nějaká kompromisní středová síla a že část stranické veřejnosti strany zelených prostě odmítla ten posun doleva, odmítla se na něj podílet a donutila vedení strany přijmout kompromisní kampaň, která bude nekonfliktní, která bude taková vstřícná. Pak jste měli ty hesla o tom, že jen čistá příroda poskytne zdravé potraviny. To není moc mobilizační. A navíc i předsedovi Stropnickému prostě ten styl takový umírněný vůbec nesedí. Není parketa, na kterém jsme mohli stavit. Že tahle nevyjasněnost zelených prostě stále vede k podezření, že oni jsou prostě takový jako podivní městští liberálové, kteří jako chtějí lidem říkat, jako jak mají žít a co mají dělat. A vlastně bohužel. No. Co z toho plyne? Z toho plyne jedna zásadní věc a to, že těch 30 poslanců, kteří oficiální levici a poslanské sněmovně zvolili, bude mít, pokud vůbec vytvořit, budou schopni něco blokovat, tak budou mít velmi malou šanci něco blokovat. Proto ten důraz a bude na protestech, bude na tom, co budeme dělat my, kteří nejsme součástí těchto struktur. A zároveň ale musíme mít na paměti jednu věc. Když jsme demonstrovali proti kalouskovské nečasovské vládě, tak ten protest byl naprosto jasně směřován proti logice neoliberalismu, proti škrtání. Hlavní heslo pro Altu bylo, což byla platforma, která teďka organizovala protesty, bylo společnost se škrtnout nedá. Ale chyběla organizační politická alternativa, která by mohla ten hněv a tohleto přání transformovat do instituce, do nějaké strany, nějaké volební alternativy. A částečně tuto náladu že proti těm skorumpovaným politikům využil Andrej Babiš a částečně pro tu část lidí, která byla nejvíc postižená, je vyloučená a zažívá největší nejistoty, tak tohleto křídlo, tu část společnosti obsadil Tomio Okamura se svým hnutím se svou stranou přímé demokracie. Opět je tam klasický anti-establishmentový apel, přímá demokracie, politickou okupovaný politiku, v tom je podobně Andrej Babišovi, plus opořenit to trošku islamofobie a máte směs, která vlastně zafungovala. Když bychom se podívali detailně na program SPD, což není takový tak náročné, protože je to pár bodů, tak tam najdete ale témata, který prostě levice opustila a vůbec je nebyla schopná komunikovat. Byl to deprivatizace vody a dalších důležitých zdrojů a byl to boj proti exekutorům. No, věci, které jsou klíčové, které dopadají na zadlužené domácnosti velmi silně, levice to není schopná, nebo ta oficiální práce na ČSB, to není schopná uchopit jako politické téma. No, vyprázdnění tenhle prostor. Takže to jsou nějaké základní body, které si myslím, že je důležité mít na paměti, když se bavíme o tom, jaký je ten startovní bod, ze kterého můžeme být teda v té situaci po volbách. A zároveň jsme v takovém čase takové nejistoty, protože ještě nevíme, jak ta vláda bude přesně vypadat, jak to bude programové prohlášení a jak ofenzivní bude v oblastech, o kterých jsem mluvil, ať už jde o zdravotnictví, školství a vůbec o hospodářskou politiku země, o zahraniční politiku. No takže my můžeme teď spekulovat, já si myslím, že je důležité mi napomnit prostě ten první předpoklad, to je ta pravicovější poslanecká sněmovna. A druhý bod je, že jako každá velká krize, tak i tato situace otevírá spoustu prostoru pro to, aby jsme to mohli udělat jinak a lépe a mohli třeba za 4 roky být trošku spokojenější s výsledkem voleb, než jak jsme teď. Děkuji za pozornost.